večerních hodin. Krásný večer! Mladá vína v Bulharech mají svůj tradiční košt. Jinak tomu nebylo ani v letošním roce. Vinaři z Bulhar se schází, aby zdegustovali své první vinařské vlaštovky, vyměnili si znalosti a zkušenosti, vzájemně si poradili. Co obnáší organizace takovéhle akce? Tak obnáší to především přichystat veškeré ty vzorky, obejít místní vinaře, nachystat láhve, což je vlastně v dnešním případě máme 101 vzorků, takže asi 202 lahví, přichystat to všechno, nachystat vlastně papír, kde je napsáno, kolik máme vzorků, od jakých vinařů, o jaké odrůdy se jedná, takže je to vlastně taková akce, která se připravuje až měsíc a půl dopředu. Kolik je vás v organizačním týmu? V organizačním týmu, takže zahrádkáři je nás asi 98 členů. A v tom výboru je nás nakonec 5, ale lidi, kteří kolem tady tohoto běhají, tak je nás asi 8. Mladá vína a první vzorky vín jsou hned po burčácích opravdu ten prvotní produkt práce vinařů v aktuálním roce. Jsou nestabilní, velmi bouřlivá a čeká ji ještě dlouhá cesta ke konečnému produktu. Takže scházíme se tu s vinaři, jedná se o technologickou poradu vlastně mladým vínům, jelikož vína se teprve vyvíjí, vznikají, jsou tady samozřejmě jednotlivé mírné vady, jako jsou oxidázy, můžou tady být i složitější vady, ale o to je právě tady ta degustace, protože vinaři se nachází na neutrální půdě, vzorky zde chutnají zcela jinak než u nich ve sklepě a právě ten odborný dohled ostatních vinařů je velmi důležitý. Vzorky se nachází v několika stádiích, jsou tady k vína již zcela hotová, nalahovaná typu svatomartinských nebo mladých vín, zalahovaná, filtrována stabilní. Pak jsou tady vína, které vinař třeba už školí, může tam být práce po bentonitu, po čiření. A pak samozřejmě můžou být vína ještě, kde není žádná síra, žádný vlastně kontakt vinaře s tím mladým vínem, ba naopak nechávat to nazrát co nejvíc. Jak vypadala v letošním roce úroda hroznů v Bulharech a jaké překážky museli vinohradníci zdolávat, na to jsme se zeptali odborníka nejpovolanějšího, pana Antonína Osičky. Co se týká úrody 2019, tak byla mírně podprůměrná, vzhledem k tomu, že jaro bylo takové nevyvážené, došly jarní mrazy, některé lokality promrzly a ostatní, to už potom ten čas nebylo dostatek vody a tak úroda byla o 30% nižší. Nejvíce to bylo na odrůdách, které byly sováčkové, jak my říkáme, to byly Rulanda šedá, Pálava, Iršaj, Mopr a tak dále. Co se týká dalších problémů ve vinicích, tak v současné době řešíme hraboše, protože máme největší obavy z mladých vinohradů, kde ty hraboši nám dosti řádí, zežerou kořinky a tím pádem sazenice uhyne. Dneska se to přesouvají do starých vinohradů a máme obavy z toho, co nám to udělá pro další sklizně, pro další rok. Z jaké odrůdy by mohlo být to nejlepší víno? Co se týká toho kvality hroznů, tak tam byla kvalita dobrá, nebo velmi dobrá, protože byly vyvážené jak cukry, tak kyseliny, takže víno může být ze všech odrůd vynikající. Tato akce je spíš jako příprava na hlavní koš, který se koná 21. března u nás v Bulharech. Zúčastní se jí kolem 700 vzorků a rád bych vás na tuhle akci pozval.